Ahoj, já jsem Kvix a dneska jdeme natáčet zvonka hru, tak jdeme na to. Jinak tady to je vánoční edice. Jinak můžete dát na Kvixovo kanál odběr, protože náš cíl je 100, z začátku 100 odběratelů, takže když bude 100 odběratelů, tak uděláme nějaké překvapení. Co říkáš, Kvixi, na to? Co to říkáš? Tak jako s vtipném chození. Tak jdeme zazvonit. Tak jdeme. Ty zazvonil, jsi nevšiml. Škoda. Tak jdeme na další. Hele, teďka Kristiáne z přezdívkou Kvix. Hele, my co my děláme v Ústí? No. Takže ne Ústí nad Labem, ale jakože Ústí tady. No. My tam prostě, ani už dělat, nechci říct, my tam prostě řekněme, dobrý den, chcete pizzu? No. A nebo jim zavoláme a řekneme, že vaše pizza je tam a pak na ně ještě zazvoníme. Nebo děláme prank cally. Hej, počkej, stopně to. Na takový nápad. Tak jdeme na další zvonek, tak. My nezvoníme. Dostanete píčka, neuslyšíte. Ona přijde ven. Buď jak spolu. Kámo, to nás servala, ale kámo, furt na nás čují. Kámo, kámo, co říct na to? Já bych si teď spíš šel pokecat, počilovat. Jinak tady to video má být o prank zvonění. Že to tak moc nevypadá, tak děvka tam prostě furt, teda to vystříhnu. No. A prostě některý lidé prostě nechápou dětskou srandu novodobou. Takže toto video bych odhadoval, že bude mít to tak 6 minut, jinak tady máme hnedka další zvonky. Tady. Takže pojď. Kiki. Můžu bys tentokrát já, prosím. Tak já bych dal třeba ING, inženýr. Je 9. Zdravý. Prý nás někdo zliskal. Kam? Prý nás někdo zliskal, ale. Vyskal nás někdo.
No, tak jako neměl jsem zázvat mít teleskop, no. Víš no. Hej, ona to byla moje teta. Fakt. Jo. Nebyla. Byla. Ona to moje teta. Ty vole. Tak jsi mrtvej. Doufám, že tady nemá okna. Nemá tam. Že tam, jak jsem se řvala, to byla naše teta. Že jsme to pleme. Jako tak prejdej dovnitř. Já vím. Já vím. Protože jsme tam jednou zdrali před tou dodávkou. A já víš, co jsem viděl z okna. A pak se vytáčel tady prostě na té křižovatce se vytáčel. A víš, co jsem zařval. Co děláš ty? Nechci dělat moc cenzury ani tak. Takže dáme ještě jeden zvonek. Jako takovej. Kámo, jo. Se vemu. Jestli to pořád funguje. Yes, no. Tak. Doprava. A hovna. To je něco jaká hovna byla. Co? Ne, tady. Já vím. Kámo. Za chvíli se vám zase ozveme. Když jsme se Kristiánem moc nepohnuli, tak tohle video má zatím 6 minut a 50 vteřin. Tak dáme to na 7. Dej si to na storíčku. Tak jako, ale takhle dlouhou storíčko myslím, že být nemůže. Jako, nebo nevím, jestli by to někdo sledoval. Kdyby takhle dlouhou storíčko. Já bych chtěla spojit 9 nebo kolik. Kolik máš vlastně?